pátek 14. září upoutávkou a v neděli 16. září na Ostro začal v Učovicích pátý ročník ochotnického festivalu Miroslava Doležala. Nejprve v pátek 14. září na náměstí Svobody v Učovicích pozvali bučovičtí výtečníci na tento festival akci s názvem Zpívání pro festival. Zde postupně vystoupili členové souboru s připraveným pásmem, kde zahrála a zaspívala Markéta Husková, poté své kouzelnické umění předvedl Štěpán Hanák. Na festival všechny přihlížející pozval Pavel Klimej z bučovických ochotníků společně s Josefem Boudou za pořádající město Učovice. Závěr patřil Karlu Gotovi Revival. Oficiální část festivalu pak začala v neděli 16. září v 17 hodin pětní vzpomínkou na bučovickém hřbitově u hrobu herce Miroslava Doležala, bučovického rodáka a bývalého člena činohry Národního divadla v Praze. Po položení pětní kytice a krátké recitační vložky bučovických ochotníků na významného bučovického rodáka vzpomněli organizátoři festivalu a minutou ticha uctili památku tohoto nezapomenutelného umělce všichni přítomní občané a zastupitelé města. 10. února 1919 v Trávnické ulici. Byl studentem zdejšího gymnázia, následně studoval práva a souběžně i brněnskou konzervatoř. Na jevišti se poprvé objevil v roce 1942 v souboru komorní hry Radosti ze života v Brně. Působil tam v Českém lidovém divadle a od roku 1945 hrál 3 sezony v brněnském Národním divadle. O 7:30 pak začal samotný ochotnický festival komedii bučovických výtečníků s názvem Babička v trenkách. Tradičním hostem večera byl známý brněnský herec Zdeněk Junák v doprovodu Boba Frýdla.